Závazkové právo. Vznik závazků. Závazek lze chápat ve dvou rovinách. Za A občanskoprávní vztah mezi věřitelem a dlužníkem. Za B. Povinnost, která vyplývá z tohoto vztahu. Vznik závazku je smlouvou. Základní zásady smluvních vztahů jsou První zásada smluvní rovnosti spočívá v tom, že všechny strany jsou si rovny, mají stejná práva a povinnosti. Druhá zásada smluvní volnosti, kdy každý účastník může uzavřít smlouvu s kým chce a za jakých podmínek chce. Existují zde dvě výjimky, což jsou. První. Zákon nařizuje uzavřít smlouvu, povinnost uzavřít například pojistnou smlouvu. Druhá. Výjimka zákon zakazuje uzavření smluv, které by porušovaly hospodářskou soutěž, třeba fůze. Třetí zásada je tzv. pacta sunt servanda, což znamená, smlouvy se mají dodržovat. Zásada stanoví povinnost dodržovat závazky a v případě, že někdo ten závazek nedodrží, má právo se ten druhý obrátit na soud. Čtvrtá zásada ochrany dobré víry spočívá v tom, že zákon chrání každého, kdo jednal v dobré víře, že zákon dodržuje. Pokud někdo tvrdí opak, musí to dokázat. Protiprávní úkony. Vznik závazků v rámci způsobení škody, kdy vzniká závazkový vztah mezi škůdcem a poškozeným, na základě kterého má poškozený právo požadovat náhradu škody a škůdce má povinnost škodu uhradit. Právní události. Události, které vznikají nezávisle na vůli člověka, například přírodní živel. Další možnost vzniku závazků je na základě rozhodnutí státních orgánů. Jedná rozhodnutí soudu musí mít konstitutivní povahu. Musí zakládat nová práva a povinnosti. Na smlouva vzniká bezpodmínečným přijetím neboli akceptací nabídky neboli ofery. Přičemž strany se musí alespoň dohodnout o podstatných náležitostech, jako je cena, co a za kolik. Protiprávní stavy. První změny v subjektech závazkových právních vztahů, to jsou účastníci. Tyto změny mohou nastat. Za A rozhodnutí soudu. Za B postoupení pohledávky, kdy dochází ke změně v osobě věřitele. Písemnou smlouvou mezi věřitelem a třetí osobou může dojít k postoupení pohledávky i bez souhlasu dlužníka. Pouze informuje dlužníka o tom, komu má zaplatit dluh. Nelze postoupit pohledávku, pokud by to odporovalo dohodě mezi věřitelem a dlužníkem. Ze zákona je vyloučena možnost vyloučit pohledávky, které zanikají smrtí věřitele. Druhá převzetí dluhu to je změna v osobě dlužníka. Dlužník versus nový dlužník. Smlouva sepsána písemně je nutné, aby o tom věděl věřitel a je potřebný jeho souhlas. Tři změny v obsahu závazkových právních vztahů, to jsou práva a povinnosti věřitele a dlužníka. Za A dohodou účastníků, kdy dohoda musí být písemná v případě, že původní závazek byl uzavřen písemně. Podstata je, že dohoda se týká určité části povinností, zejména v místě plnění, doby plnění, způsobu plnění, například místo místopeně splatba v naturálích změna splatnosti pohledávky například oddálení. Za B. Prodlení dlužníka Dlužník se dostává do prodlení tehdy, když nesplní svůj závazek řádně a včas. Opovídá i tehdy, ač prodlení nezavinil. Za C. Prodlení věřitele Věřitel je v prodlení v okamžiku, když od dlužníka nepřijme včas a řádně nabídnuté plnění, anebo neposkytne dlužníkovi v době plnění svou činnost ke splnění dluhu. Nedostaví se ke sjednanému převzetí věci, anebo nedodá včas sjednané součástky k opravě. Následky věřitele. Uhradit dlužníkovi náklady, které mu vznikly s prodlením, například poplatky za skladování, zvýšené poplatky za dopravu. Odpovědnost za zničení. Za poškození a ztrátu věcí je odpovědný věřitel ze zákona. Možnost odstoupit od smlouvy Možnost odstoupit od smlouvy, ale za podmínky, že věřitel poskytne dlužníkovi dodatečnou loutu ke splnění závazku. V případě, že se dlužník ocitne v prodlení, má věřitel právo na úroky z prodlení, nazývá se sankce. Výše úroku je uvedena ve smlouvě a pokud není, stanoví výši úroku ČNB, takzvanou diskontní sazbu. Dvojnásobek diskontní sazby je stanoven pro komerční banky. Dlužník je odpovědný i za vzniklou škodu, což znamená v případě plnění s vrácením věci. Zajištění závazků Zajišťovací právní prostředky tvoří dvě funkce. První funkce zajišťovací spočívá v tom, že použitý prostředek zabezpečuje včasné a řádné splnění dlužníkovy povinnosti. Druhé funkce uhrazovací znamená, že věřitelová pohledávka může být uspokojena přímo z majetku dlužníka nebo dokonce z majetku další osoby. Jednotlivé zajišťovací prostředky První smluvní pokuta – sankce Je o peněžité plnění stanovení sankce pro případ nesplnění nebo nikoli řádného splnění závazku ze smlouvy. Může vzniknout dohodou stran. Ke smluvní pokutě se dlužník může zavázat pouze písemnou formou, jinak je ujednání o ní neplatné. Výše pokuty musí být stanovena ve smlouvě nebo alespoň způsob, jak bude vypočítána. Druhý ručení Zaručení považujeme závazek, jímž se třetí osoba, ručitel, zavazuje vůči věřiteli, že splní pohledávku věřitele sama, jestliže ji neuspokojí dlužník je zejména poměrně obvyklé při poskytování menších půjček občanům od peněžních ústavů. Vzniká písemným prohlášením smlouvou. Zánik ručení Ručení vzniká především se zánikem hlavního zajištěného závazku, tedy zejména, je-li dluh uhrazen, nazývá se akcesorita. Třetí zajišťovací prostředek. Dohoda o srážkách zemzdy a jiných příjmů dlužník touto dohodou vyjadřuje souhlas tím, aby mu jeho plát zemzdy, zaměstnavatel, prováděl srážky zemzdy či jiných příjmů a poukazoval je věřiteli. Jinými příjmy lze rozumět pracovní odměny členů družstev, důchody, stipendia, nemocenské dávky, náhrady ušlého výdělku, motné zabezpečení uchazeče o zaměstnání, takzvaná podpora v nezaměstnanosti. Dohoda musí být uzavřena písemně, jinak je neplatná, týká se spotřebitelských smluv. Zánik Dohoda o srážkách zemzdy zaniká tehdy, je-li dluh celý uhrazen, což je princip akcesority zánikem hlavního závazku. Čtvrtý zajišťovací prostředek uznání dluhu jde o jednostranný právní úkon dlužníka. Dlužník uznává svůj dluh vůči věřiteli. Význam za A vyvratitelná právní domněnka. Patí, pokud není prokázán mezi věřitelem a dlužníkem spor o to, zda byla poskytnuta půjčka. Za B promlčení lhůty od uznání dluhu začíná běžet nová promlčecí lhůta, a to navíc desetiletá. Zánik závazků. Na základě jednostraného právního úkonu. První splnění právní úkon dlužníka nebo jiné oprávněné osoby za něj plnit, který poskytuje věřiteli to, co je předmětem závazků. Plnění má právo přijat věřitel nebo ten, kdo má plnou moc nebo jeho zákonný zástupce. Věřitel má právo přijmout i částečné plnění a druhou část třeba v naturálích. Závazek zaniká, pokud je plněn řádně a včas. Druhý úřední úschovná, pokud není znám pobyt věřitele nebo věřitel odmítl plnění, pokud to umožňuje předmět plnění, náklady hradí věřitel. Třetí odstupení od smlouvy. Účastník platně odstoupí od smlouvy, buď to, když je to v zákoně nebo, o jestliže se na tom účastníci dohodli. Čtvrtou dohodou ta musí být písemná, jinak je neplatná. Pátá dohoda o jiném závazku, místo peněz v naturálích. Vstá narovnání mění se celý závazek za jiný, například dlužník není schopný plnit závazky. Sedmou nemožnost plnění. Osmá uplynutí doby například skončení nájemní smlouvy. Devátou smrt dlužníka či věřitele, pokud závazek nebo pohledávka je úzce spjata s osobami dlužníka či věřitele například bolestné. Desátá splynutí spojení věřitelova dlužnictví, například manželství, když je věřitel dědic dlužníka nebo je mezi nimi příbuzenský vztah. Jedenáctá započtení kompenzace. Dohodou zanikají pohledávky, pokud se kryjí od okamžiku, kdy se setkali. Dvanáctou výpověď jednostranný právní úkon, který lze vypovědět závazek či právo, třeba nájemní smlouva. Stráta lhůt, když splácíme po splátkách, má věřitel právo, při zaplacení jedné splátky včas požadovat celou částku na jednou. Doba plnění, pokud není určena, platí, že dlužník je povinen zaplatit dluh následující den od požádání. Alimenty platí se měsíc dopředu. Stoplnění, pokud není určení dohodnuto, platí, že je to bydliště věřitele.